Mezi tím, co se nám dusí masíkou, tak si zaděláme na knedlíky. Tady mám půl kostičky droždí. Je to vážně půlka, dívejte. Už jsem tady taky zažila sáhodlouhou diskuzi o droždí. Že to vypadá jako celá kostička a kolik je to gramů. Až jsme se do toho všichni zamotali, že pak už jsem nevěděla, co odpovídat. Tak, zacukruju. Nakonec já si myslím, když řeknu půl kostičky droždí, že to je docela jasný termín, protože já nevím, ale u nás se snad nic jinak droždí neprodává, než na ty kostičky. Já jsem teda nic jiného neviděla, než jenom ty kostičky. No, necháme droždí droždím a zalejeme teplou vodou. Jinak teda pro úplnost jsem se schválně podívala na tu kostičku, tak ta má 42 gramů, čili polovina 21 gramů, kdo to chce přesně na gramy. Tak teď už ani nevím, co jsem vám řekla. Zase kvůli tomu droždí jsem se do toho zamotala, droždí vyblážněný. Tak, zatímco se mi dusí masíko, zadělávám si na knedlíky. Mám tady 300 gramů polohrubé mouky, půl kostičky droždí a čekám, až mi vzejde kvásek. Kvásek nádherně vzešel, tak přidám trošku soli, takhle okolo, aby nám to nešlo do toho kvásku. Tady mám připravenou teplou vodu, kdyby bylo potřeba na zadělání. Přidám jedno vejce. Zaděláme si těsto. Tak přileju trochu vody. Přesně odměřenou tu vodu nemám. Ta je prostě podle potřeby. Ještě trošinku, opatrně s tou vodou. Babička říkávala, abychom neutopili mlynáře. Jo, to stačí. To stačí. Tak a teď si klasickým způsobem vytloukáním zaděláme těsto. Těsto máme zadělané pěkně, tak si ho přikryjeme a dáme mu hodinku na to, aby vykynulo. Těsto nádherně vykynulo, tak si ho vyklopím tady na pomoučený prkno a udělám si dva knedlíky. Tak těsto máme z mísy venku, tak si ho musíme ještě pořádně pěkně ručo prodělat. Rozdělíme si ho na dvě půlky. Tak. A tak.
jeden knedlík. Druhý knedlík. Tak. Zapnu si vodu, ta už je horká, skoro vařící. A než se začne vařit, tak oni si chvilku odpočinou. Voda se nám vaří, tak tam naházeme naše knedlíky. Jeden a druhý. Vařit by se měli, jak to tak mám vyzkoušený, 23 minut. A průběžně během vaření otáčet. Po 23 minutách jsem knedlíky vyndala z vody, surově propíchala a teď je nakrájím. A přes tu kameru k tomu nebudu moct. Jako to dělávala moje babička a maminka, takhle nití ty knedlíky nakrájím. Ten drátěný kráječ je dobrý na bramborový knedlíky, ale tyhle kynutý by splácnul a bylo by po parádě. Tak prosím, knedlíky jsou nakrájené, můžeme podávat oběd.